Serdecznie przywitać na dzisiejszej biblijnej godzinie, takiej wyjmecznej, tym, że w piąte niedzielę dycki było wolno, że godzina, nie ma godziny, to taki czas na można odwiedziny, ale my zadecydowali, że choć to nie ma w rozpisu, także dzisiaj zrobimy godzinę biblijną, tym, że kupa ich odpadło, jak my nie mogli się tu schodzać, tak temu ten dowód, a jest taki ciekawy temat. Mamy ciekawego gościa, brata Zbyszka Kaletę, także się z tego moc cieszymy, a i z tej społeczności, którą możemy mieć razem. Także was wszystkich serdecznie witam i tych, którzy może są doma u komputerów. Są my wdzięczni za to, że możemy a i można takim sposobem być z wami, którzy są online. A niż jeszcze przedstawiłem temat, niż będziemy czytać tekst, niż się pomodlimy, tak byśmy zaśpiewali pierwszą wspólną pieśń. A jest to pieśń 160, pieśń, którą zawsze śpiewamy, jak prowadzę, aspoň często to tak jest, istota wzacna. A jest to taką pieśń, kiedy się mogę uświadomić, że mamy coś wzacnego, że mamy úžasną istotę w tym, że patrzymy Panu Jezusowi. Także 160, istota wzacna. A możemy powstać do modlitwy i wypić to 3 modlitwy na początek. Amen.
Amen. Drogi Panie, to serdecznie Ci dziękujemy, że Ty się z tą naszą pewnością, że Ty, chociaż często my zdradzamy, to Ty nie zdradzisz. Oto dziękujemy Ci, że i ta dzisiejsza chwila jest chwilą przygotowaną przez Ciebie. Prosimy o Twoje błogosławieństwo naszym sercom. Amen. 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 Můžeme pozostať stoť, můžeme zebrať Biblie a budeme číst text z listu Timoteovi, nejprve z prvního listu Timoteovi, z 5. kapitoly 1. 8. veršu. Prosím Maťa, aby to přečetl. 1. Timoteova, 5. kapitola 1 až 8. Staršího nekárej, ale domluvej mu jako otci. Mladším jako bratrům, starším ženám jako matkám, mladším jako sestrám, ve vší čistotě. Prokazuj úctu osamělým vdovám. Pokud má vdova děti nebo vnuky, musí se učit prokazovat zbožnost, především vůči vlastní rodině a oplácet péči svým rodičům. Tak se to Bohu líbí. Skutečně opuštěná vdova spoléhá na Boha a dnem i nocí setrvává v prosbách a modlitbách. Ta, která si užívá, je ale mrtva zaživa. Také toto jim klaď na srdce, ať jsou bezúhonné. Kdo se nestará o své blízké a zvláště o vlastní rodinu, zapřel víru a je horší než nevěřící. Děkuji. A ještě druhý text, tentokrát z druhého listu Timoteovi, z první kapitoly, od 13. do 2. kapitoly 1. verše. 2. Timoteova 1.13 až 2.1. Prosím, Juditku. To, co jsi ode mě slyšel, měj za příklad zdravého učení. Zůstávej ve víře a lásce, která je v Kristu Ježíši. Skrze Ducha Svatého, jenž v nás přebývá, opatruj ten vzácný poklad, který ti byl svěřen. Jak víš, všichni v Asii, včetně Figela a Hermona se ode mě odvrátili. Kéž pán prokáže milosrdenství Onesiforovu domu. Často mě přicházel povzbudit a nestyděl se za mé řetězy. Naopak, když přišel do Říma, usilovně mě hledal, dokud mě nenašel. Kéž pán dá, aby u něj v onen den došel milosrdenství. A jak moc mi pomohl v Efezu, víš nejlépe sám. Synu můj, čerpej sílu z milostí, která je v Kristu Ježíši. Děkuji, můžeme se posadit. Tak a teď je to téma. Téma je dneska takové zajímavé. Nevím, jestli z těch textů to úplně tak bylo vidět. Trošku ano, byl tam takový náznak. Téma dnešní biblické hodiny je konflikty v církvi. Je to možná takové překvapující, že bychom v církvi měli řešit konflikty, nebo že dochází vůbec ke konfliktům v církvi. Ale když čteme ty epištoly, apoštola Pavla, pastorální Timoteovi, tak on tam často řeší právě nějaké problémy, nějaké nesnáze v těch zborech. A my bychom dneska chtěli možná otevřít toto téma a přemýšlet, jakým způsobem se k tomu postavit, jakým způsobem možná řešit ty situace. A na úvod má být svědectví právě o tom, jestli prožíváme, nebo prožívám, nebo jsem prožil nějaké konflikty. Bylo tam napsáno církev, nejen jako oáza klidu, lásky a pohody. Zbor jako prostor, kde vznikají konflikty. Zažil si nějaký, jaký byl výsledek nebo řešení. Chtěl bych říct takové možná tři věci, tři takové situace, které mě napadly právě, když jsem o tom přemýšlel. Tento týden jsem četl Matouše, 10. kapitolu a shodou okolností se tam natrefil na takový zvláštní text, který mě jakoby překvapil nebo znova mě tak nějak zasáhl. A to je Matouše 10. kapitoly, 34. až 36. verš. Pán Ježíš říká, nemyslete si, že jsem přišel uvést na zem pokoj. Nepřišel jsem uvést pokoj, ale meč. Neboť jsem přišel postavit člověka proti jeho otci, dceru proti její matce a snachu proti její tchyni.
a nepřáteli člověka budou členové jeho domácnosti. Takový zvláštní text. To bychom možná nečekali, že Pán Ježíš něco takového řekne, že přišel přinést takové rozdělení, nepřišel přinést pokoj, ale meč, tady píše, nebo rozdělení v polském. A tak jsem nad tím přemýšlel, jak to je myšleno, jak to, že to tak je. A uvědomil jsem si, že už vlastně v době, když Pán Ježíš byl tady fyzicky na této zemi, tak docházelo právě k nějakému rozdělení, že byli lidé, kteří ho následovali, kteří ho poslouchali, kterým změnil život, a na druhé straně byli lidé, kterým hodně vadil a nezapadl tak nějak do toho jejich obrazu, a ti prostě se postavili proti němu. A vlastně připomnělo se mi to slovo, které je řečeno, že Pán Ježíš je tím úhelným kamenem, pro někoho je vzácným, jak jsme to zpívali v té písni, jistota vzácna, že můžeme patřit Pánu Ježíši, ale pro někoho je kamenem úrazu. A tak jsem si uvědomil, že opravdu tohleto může být určité rozdělení mezi tím, kdo Pána Ježíše přijme, a mezi tím, kdo ho odmítne. A pak jsem si uvědomil velkou vděčnost, že vlastně to, co je tady popsáno, že v rodině bude nějaké rozdělení a nepřátelé budou členové domácnosti, že toto nemusím prožívat. Že s boží milostí mohu prožívat to, že mi rodiče, jak jedni, tak druzí, mohou znát Pána Ježíše. A jsem za to velice vděčný. Ne, že by nedocházelo k nějakým názorovým možná neschodám nebo prostě pohledům na jinou věc, ale v této zásadní věci, v tomto zásadním postoji k Pánu Ježíši, tak tam jsme na jedné lodi. Takže za to jsem byl velice vděčný a za to jsem vděčný, že opravdu nejsme rozděleni, co se týče Pána Ježíše, ale že všichni ho přijímáme jako našeho Pána. Takže to byla první věc, kterou jsem prožil. Druhé takové svědectví, co se týče konfliktu, tak to mohou být dvě takové oblasti, jsem našel. Takový názorový konflikt, to znamená pohled na určitou věc, na určitou nauku nebo na určitou praxi, kterou třeba v církvi vedeme. A tady jsem si vzpomněl, nebo možná si to taky vzpomínáte, prožívali jsme určitý konflikt, mohli bychom to tak říct, právě v té, nebylo to v tom biblickém učení, nebylo to jakoby biblické nauce, ale bylo to o tom přístupu, o té praxi, právě v spojitosti s křtem a s večeří Páně. Takže tam jsme se nebavili o tom, jestli to je biblické nebo není biblické, ale jak naplňovat to slovo, to přikázání, a to jsme možná prožívali všichni, nebyl jsem v tom sám, v tom konfliktu, ale nebo v té neshodě nějaké názorové, ale byly prostě takové pohledy, jedni říkali tohle a jiní říkali něco jiného. Takže to bylo možná takové zvláštní. A zase nechci si tak nějak to hodnotit, ale spíš, co jsem se naučil, jak tady bylo řečeno. První věc, kterou jsem se právě v tom naučil, bylo, nebo Pán Bůh mi často připomínal to slovo, že milosrdenství chci a ne oběť, že má nám záležet prostě na lidech, nejenom na to, aby byl prostě ten náš názor prosazen a prostě za každou cenu, ale dívat se na lidi tak, jak to Pán Ježíš dělal, že mu záleželo na lidech. A pak takovou druhou věc jsem si z toho odnesl, že nemohu nějak ve svém srdci a ve svých myšlenkách prostě pohrdat tím člověkem, s kterým mám nějaký jiný názor nebo s kterým mám nějaký konflikt. Že často jsem se prostě tak nějak nachytal na to, že člověk má takové špatné myšlenky o tom člověku, nebo že se s ním hádá v myšlenkách, nebo možná má chuť nějak nadávat, nebo prostě nějak se přít. A to vede často k tomu nějaké až možná nenávisti. A to jsem si uvědomil, že je špatně, že nemohu, když prostě někdo má nějaký jiný názor, tak nemohu dovolit, aby v mém srdci vznikla nějaká nenávist, prostě nějaké pohrdání prostě tím člověkem. Takže nemohu přestat milovat svého bratra.
A pak tu je třetí možná věc, taková ta osobní rovina, to už nejsou ty názory možná nějaké věroučné, ale spíš prostě osobní, když mě někdo skritizuje za to, co jsem udělal nebo neudělal, za to, jaký možná jsem. A musím si přiznat, že si to uvědomuji, že v mnoha věcech určitě nejsem ideální, to vůbec. Spíš si naopak uvědomuji, kolik těch chyb člověk má a slabosti a kolik toho možná člověk slíbí a pak nedodrží a tak dále. Ale musím říct, že si nevzpomínám, že by prostě něco nějakého zásadního, nějaký prostě takový útok, nějakou kritiku na mou osobu, ale setkal jsem se třeba s tím, že někdo někoho jiného možná zkritizoval nebo nějakým způsobem zranil. A já jsem byl prostě v té pozici, když jsem se to viděl a Pán Bůh mě tak nějak volal k tomu, abych toho druhého člověka možná nějak povzbudil, nebo se s ním modlil se za tu situaci, nebo mu napsal. Takže to jsem prožíval. A zase takové poučení z toho, a to je vlastně, možná s tím souvisí, když teď byly volby presbyterstva, tak jsem si opět tak nějak připomínal to, co Bible učí o tom, kdo by měl být, nebo jak by měl vypadat starší zboru, a taky jsme to probírali nedávno z 1. Timoteovi 3.3 a tam jsem četl, připomenu ten třetí verš, nepijan, nerváč, nýbrž smířlivý, nesvárlivý, nebo hrabivý. A jsem si uvědomil, že tam je ta svárlivost, že člověk starší by neměl být svárlivý, to znamená někdo, kdo rozsévá nějaký svár, rozdmychává, a opět všichni jsme nějakým způsobem nedokonalí a myslím si, že nemá cenu prostě pořád ukazovat na ty chyby toho druhého, že to nepřináší pokoj. A skrze to prostě připomínání těch chyb toho druhého, že to se nezměním ani já, nezmění se ani ten člověk, nepomůže to tomu člověku, spíš naopak, a tomu našemu společenství to také nepomůže. Takže pro mě takové důležité se mi to stalo, aby člověk byl mírný, nerváč, ale spíš smířlivý, nesvárlivý. A poslední takový text, který mě v tom tak nějak utvrdil z epištoly Jakuba, z 3. kapitoly, 18. verš, kde je napsáno, teď jsem to tak to najdu tady s polským, že opravdu se vyplatí, nebo že jsme povoláni k tomu, abychom působili pokoj kolem sebe, takže list Jakuba 3. kapitola 18. verš a ovoc spravedlivosti bývá zasevány v pokoji přes ty, kteří pokoj činí. Myslím, že by to, anebo aspoň já to takhle vnímám, takové motto, že člověk má sám činit pokoj a potom i ten pokoj může přenášet. A takže to možná pro nás je takovým povzbuzením pro to, jak se máme chovat k druhému, abychom byli těmi nositeli pokoje. Tak, tolik na úvod svědectví. Já jsem moc rád, že je tady mezi námi i skupina sester rodiny Pietrošových. Jsem moc rád, že přijali to pozvání a že nám chtějí sloužit. A to nebude vystoupení, ale chci vás pozvat všechny k tomu, abychom společně s nimi prožili takový čas chvál. Budou dva takové bloky, teď bude první, budou tři písně a potom po slově bude ještě jedno, tak vás chci vyzvat k tomu, abychom se zapojili. Ten text tady bude promítán na plátně, možná některé písně nebudeme ještě znát, tak to berme jak takovou dobrou možnost se možná něčemu naučit. Takže děkuji moc a pozývám vás ke společné chvále. Naszemu Bogu na wieki trwa Jego miłość. Pan dobry jest, panuje nad nami, na wieki trwa Jego miłość. Pieśń chwał mu znieść.
dziś przychodzę przed Twój tron, aby wyznać winę mą. O Panie, oczyść serce me. Dziś pod Twój przynoszę krzyż, ciężar, co przygniata mnie. O Panie, już nie chcę sam go nieść. Tak czyste serce mi, oczyść usta me. Tchnij swego ducha, by wielbił Cię. Tak czyste serce mi, oczyść usta me. Przychodzę przed Twój tron, aby wyznać winę mą. O Panie, oczyść serce me. Dziś po Twój przynoszę krzyż, ciężar, co przygniata mnie. O Panie, już nie chcę sam go nieść. Tak czyste serce. Przemyśli nad opieki Twą, Ježíši, prachu se snížil, na smrt si šel. Kolikrát mě údiv znovu naplní, že ti k Tobě můžu tečí. Že ti k Tobě kříž, kam jsi šel kvůli nám. Jsem pokořen, Tvou láskou srdce zlomené mám. Znovu díky vzdávám, znovu Ti svůj život chci dát. Vyvýšen, teď vládneš králi v nebesích, tam před Tvým trůnem i já budu stát. Radost mám, že získal jsi mi spasení a znovu má chvála Ti zní. A znovu má chvála Ti zní. Znovu hledím kříž, kam jsi šel kvůli nám. Jsem pokořen, Tvou láskou srdce zlomené mám. Znovu díky vzdávám, znovu Ti svůj život chci dát. Díky za Tvůj kříž, díky za Tvůj kříž, díky za Tvé přátelství. Díky za Tvůj kříž, díky za Tvůj kříž, díky za Tvé přátelství. Znovu hledím na kříž, kam jsi šel kvůli nám. Jsem pokořen, Tvou láskou srdce zlomené.
děkuji moc za ten první blok chvál. A ještě jednou mezi námi vítám bratra Zbyška Kaletu a prosím ho tady o slovo. Vždycky, když poslouchám tak krásné písně v takovém krásném provedení, tak mám obavy, abych to nepokazil. Takže věřím, že minimálně nějak vyrovnám jo, ten dojem, i když myslím, že nepřekonám ani náhodou. Moc krásné, děkuji moc holky, že to tak krásně chválíte pána. Mám z toho velkou radost. A přináším pozdravy z Oldřichovic. My jsme se setkávali v podstatě skoro celý čas lockdownu na Zoomu a bylo to zajímavé, protože dopoledne jsme mívali YouTube přenosy, odpoledne byl Zoom, tak jsme se 50 třeba počítačů spojilo a bylo tam daleko víc lidí než obvykle, takže to bylo takové hodně zajímavé. Taky Ostravou Porobu, tam mám na starosti takovou misijní stanici. A taky jsme se setkávali přes Zoom a streamovali jsme to na YouTube, taky to bylo zajímavé, taky jsme, myslím, oslovili docela zajímavé lidi. Teď chce to jenom ty kontakty, které jsme získali, nebo ty lidi, co jsme oslovili, nějak podchytit, což je teda největší problém, přejít z toho onlineu do toho offlineu a využít to, co se děje. Není to úplně jednoduché, ale každopádně jsme prožívali i v tom lockdownu stále nějaké změny, které přinášely zajímavé možnosti a některé věci jsme záměrně ještě v tom onlineu nechali, protože se nám velice, velice osvědčili. Takže z hlediska času, z hlediska peněz a dalších věcí, takže tohle něco jsme nechali i v tom onlineu a každopádně se těšíme na ten 3D, nebo face to face, nebo jak to říct ještě anglicky jinak, osobisté spotkání. Jo, takže asi tak, na to se moc těšíme vlastně, že se setkáme s některými lidmi po delší době. Takže pozdraví z Oldřichovic i z Ostravy Porubu. A přiznám se vám, moji drazí, že konflikty ve sboru jsou v podstatě zákonitost. Měl jsem takové nutkání vždycky, když mám Boží slovo před sebou, tak mě napadne něco hodně duchovního a něco hodně takového, že bych tím trochu poprovokoval. Kdyby šlo o to druhé, jako vyprovokovat někoho, tak bych citoval polský překlad toho 17. verše z toho textu, který jsme četli z 5. kapitoly 1. listu Timoteovi, nezavionzuj volovi peska. A na to bych mohl udělat třeba přednášku, což by bylo dost kuriozní a zvláštní, ale jinak ten text jsem zrovna dneska slyšel, mi to někdo citoval, takže to bylo zajímavé. Ale osobně mě zaujalo slovo, které by nás nemělo nikdy, i když se bavíme o tak těžkých věcech, pustit a opustit. Je to z toho 2. listu Timoteovi, 2. kapitola, 1. verš. A tak můj synu, má dcera samozřejmě k tomu patří taky, buď silný milostí Krista Ježíše. Že přesto, že řešíme různé těžké a někdy krásné věci, tak stále je tady milost. Stále je tady Bůh, který přichází se svou milostí a říká, já jsem tě vyvolil kvůli tomu, že tak jsem si to vymyslel, tak jsem to chtěl. A to je úžasná věc. To je to první, co mě osobně naplňuje neskutečnou radostí, že to, čím procházím, je stále jenom milost. I ty, jak jsme slyšeli v úvodu, i ty problémy, konflikty, to je stále jenom to, že jsme stále v Boží ruce a stále jsme v konfliktu. Ne v konfliktu, stále jsme pod Boží milostí. Takže toto je neskutečně důležité pro mě. Na tom bych se byl schopen postavit a přiznám se vám, že někdy to člověkovi trochu uniká. Když prožívá nějaké těžkosti, a těžkosti v církvi, potom se k tomu dostanu, je dost, tak vždycky si říct, ano, tak i tak jsem
Božím služebníkem z Boží milosti. Božím dítětem z Boží milosti. Nic jsem proto neudělal a to, čím procházím, je v podstatě v pořádku. Tak i tak Pán Bůh pro mě zamýšlí jiné věci. A hlavní je to, že mě vybral. A přiznám se vám, moji drazí, že konflikty ve sboru anebo v církvi jsou v podstatě zákonitosti. Někdy lidé řeknou, to by tam nemělo být. Ale pokud známe nový zákon, a nejen nový zákon, ale třeba stačíme si v novým zákonem, tak nikdy nebylo období v životě církve, kdyby konflikty se nestávaly. A už jsme slyšeli v úvodu nastíněno, že ty konflikty můžou být na zásadě nebo základě jiného přístupu k písmu, anebo k tomu, že se na jisté věci díváme jinak, nebo máme jiné zaměření, jiné preference v některých oblastech, ale nikdy nebylo období v životě církve, kdyby konflikty se nestávaly. Přicházejí absolutně cyklicky. Víte, našel jsem v Novém zákoně jedno období v životě církve, kdy nevíme nic o konfliktech. A to bylo ve dní letnic. Prostě o letnicích tohle nebylo. A víte, uvědomil jsem si, že něco takového jsem zažil. Že jsem zažil takovou euforii, když se zakládal sbor v Těšíně, jsme zakládali sbor Agape, to bylo v apoštolské církvi. A bylo to zajímavé v tom, že opravdu v té době jsme si mysleli, že to je absolutně ono a byli jsme tak plní nadšení všeho možného, že jsme fakt ten konflikt nevnímali nebo vůbec nebyl. Dle mého nebyl. Ale trvalo to několik málo, možná týdnů, možná měsíc a ty konflikty se fakt objevily. Zase na bázi třeba osobních věcí, potom otázka učení, otázka preferencí, otázka výkladu některých věcí z písma. Takže je to krásné, když zakládáte sbor, tak ty konflikty ustupují, že jste tak plní nadšení a práce, máte tolik věcí, co musíte udělat, že nemáte v podstatě dost dobře čas na konflikty. Do jisté míry některé, teďko zrovna máme takové období, že přestavujeme místnost v Porubě, v Ostavě Porubě, misijní místnost, a tam je tolik práce, že teďko opravdu konflikty nemáme. Ale tuším, že přijdou, když to doděláme. Že? Takže je fajn, že to ještě nemáme ukončeno, ještě stále se těšíme na první setkání. Příští neděli odpoledne máme první setkání. A je fakt, že chci, aby to bylo takhle, abychom byli stále nadšení z toho nového. A možná by to tak mohlo být, ale v církvi to tak prostě není. A samozřejmě někdy člověk musí jít do konfliktu. Řekl bych, že já osobně i v své práci, normální práci, civilní práci, stále jdu do nějakých konfliktů. Stále s někým musím pracovat na bázi konfliktu. A naučil jsem se nejen být v tom konfliktu, ale z těch konfliktů vyjít a vytěžit. To je další věc, že prostě, řeknu to takhle, nemám to tady napsané, ale máte jiný, zcela určitě já, jako dodavatel a můj zákazník jako odběratel má jinou představu o ceně. Většinou, že? Řeknete, ano, já ti to dám za tolik, za 10 korun, řekne, ne, já chci 5, jo? Ne, já to zjednodušuji, ale prostě je to tak, že okamžitě máte náběh na konflikt. Samozřejmě já, když jsem takhle už starý, tak ten konfliktu mám málo, protože oni mi věří na základě dlouhodobých zkušeností, ale tak i tak občas to je tak, že řeknu, a toto ne. A nebo já řeknu, tak tohle jste už přehnali. A musíme si to nějakým způsobem vyřešit. Já se přiznám, jsem takový člověk, který spíš konflikty umí s nimi pracovat, takže někdy bych do konfliktu šel rád, ale můj natyrel, moje tak vlastnosti, co mám, tak mi to tak úplně neumožní, že vypěním jenom jednou za čas, ale potom to stojí za to, teda pravda. Ale Luther třeba napsal takovou věc, že nikdy nebyl žádný zlatý věk církve. Někdy máme takovou představu, že prvotní církev to byla jenom pohoda, nic se neřešilo, byl jenom růst, byly jenom krásné věci,
A Luther na základě, on to dává jako předmluvu ke knize Zjevení svatého Jana, tak říká, nikdy nebyl zlatý věk církve, nikdy to nebylo tak, že byste neměli žádné konflikty. Vždycky je něco, co musíte řešit. A pokud nemáte nic takového, ono to přijde. Že církev, i církev se musí naučit, podobně jak já ve své práci, tak i církev musí se naučit pracovat s tím, že ty problémy, těžkosti a názory, názorové různice přicházejí. Přiznám se, že bratr Rudek Bubík vydal knihy, které popisují vznik letničního hnutí. A je to celkem zajímavé čtení. Já je mám všechny, jejich 5 nebo 6, nebo nevím ani kolik, myslím, že minimálně 5 dílů to má. A jeden díl jsou archivní dokumenty. A v podstatě tam je deník zakladatele letničního hnutí bratra Vojnara. A můj švagr to koupil a chtěl to někomu podarovat. Potom přišel na to, že to nejde podarovat nevěřícímu člověkovi, protože by se zrozil, kolik tam bylo jakoby pnutí a náročných věcí. Jo? I já jsem to teda přečet a hodně z toho čerpám, jsou to zajímavé věci, ale i toto jakoby ukazuje, že stále jsme lidé, kteří nějakým způsobem musí bojovat a musí se naučit v těch problémech, pnutích i v těch konfliktech, třeba otevřených, žít. Dokonce řekl bych, že někdy je lepší žít v otevřeném konfliktu, než v nějakém schovaném, který občas vybuchne. A takže já jsem zažil konflikty mezi pastorem, druhým pastorem, cyklicky, jo? Viděl jsem to, byl jsem u toho, viděl jsem odchody, viděl jsem zraněných lidí, po letech potkáte lidi, kteří řeknou konkrétně třeba větu, která se jich dotkla a která je hluboce zranila, která stále ještě čeká na to, že někdo to zkusí s nimi vyřešit. Jo? Je to velice, velice velká výzva pro církev, aby naučila se s tím problémem nebo s problémy, které přicházejí, pracovat. Vlastně dneska máme den Trojice a ono v podstatě lidé řeknou, vlastně nevíme, o čem se to děje, tenhle svátek, ale ve skutečnosti je to připomenutí toho, že celých 400 let, už jsem to řekl v kázání dneska v Komorní Lhotce, že 400 let se církev přela, jak to vlastně Pán Bůh má v té Trojici. Stále se nebyli schopni domluvit a stále tam byly různé i politické tlaky zvenčí, mimo církev, v církvi. Prostě zvláštní věc a celé to vyústili, ta diskuse o tom, jak vypadá Trojice svatá, vyústila v roce 1054, učím to i konfirmanty, když mám za úkol učit dějiny církve, to je jenom jedna část, malička, zbytek učí samozřejmě pastor, jo? Ale já jsem si teda oblíbil dějiny, tak mám dějiny, ale 1054 mi musí říct i konfirmande, když se rozdělila západní a východní církev, jo? A o 100 roku později to skončilo celý ten rozkol vyplněním Cařihradu křižáckými vojsky. Prostě strašné věci. Jeden jediný vlastně teologický problém, on to byl konglomerát problémů, se vyřešil, nebo řešil 400 let a vyřešil takovým zvláštním způsobem, který bychom teda po křesťanech tak úplně nečekali. Já si myslím a potkávám nedávno, jsem byl v Praze, měl jsem jednání, obchodní jednání a bylo mi řečeno, tak to jste vy, kteří jste rozbili církev evangelickou, bývalý evangelík, nebo možná současný formální evangelík, mi vyčet to, že vlastně se rozbila evangelická církev. A to už je kolik, nějaký čtvrtstoletí, možná víc. Prostě církev umí vytvořit opravdu kvalitní prostor ke konfliktům. Já osobně ještě dělám nějakou práci pro školu, čili snažím se udělat rigorózní zkoušku a součástí toho je takový terénní výzkum a mezi tím jsem se dostal a jsem vlastníkem teda záznamy právnické komise CAV
A je to hodně zajímavé čtení. Tam ten konflikt opravdu buble, jako nebubla jenom mezi církevními teology, ale i církevními právníky někdy. Takže a dokonce ve svém archivu někde mám dopis jednoho bystřického zborovníka, pastorovi Čežovi, kde se to nedá úplně všechno citovat, protože člověk si řekne, tak ten konflikt byl hodně asi tvrdý a náročný. Prostě je to tak, jsme lidé. Jsme lidé, jsme sice křesťané, rád bych, abychom byli anděle, kteří to mají nějakým způsobem vyřešené, ale jsme lidé. A proto se v církvích objevují cyklicky a někdy permanentně problémy. A je krásné, že tento text, který máme před sebou, mluví i o tom, že máme mít nějaké zásady církevní správy. Bylo tu už řečeno o starších a tam hned v tom začátku 5. kapitoly, 1. verš z toho 1. listu. Na staršího muže se neosopuj, ale domlouvej mu jako otci, mladším jako bratrům, starším ženám jako matkám, mladším ve vší čistotě jako sestrám. A tady vidíme, že apoštol Pavel vnímal, že za určité okolnosti tady jsou momenty, kde to může zajiskřit. Může to jiskřit mezi staršími muži a mladšími, a pokud máme s nimi nějaký problém, tak bychom to měli řešit s úctou. Starší ženy, abychom s nimi jednali jako s matkami. Já teda mám hlubokou úctu ke své mamince, tak s tím nemám problém. A je pravda, že tohle není něco, co by mi bylo cizí. A mladším se při čistotě jako sestrám. A je to pravda, není to tak úplně jednoduché, když i starší chlap jako já vidí mladší ženu a má sloužit, tak není to jednoduché vždycky si zachovat vnitřní čistotu, jo? Zachovat svůj pohled bez zlého nebo nečistého pohledu. To není taková úplně jednoduchá. A víme, že na této bázi často vznikají problémy v církvi. Pokud si otevřeme Christian Today nebo jiný server, najednou na nás vyskočí takové věci, které jednoznačně vychází z toho, že někdo tady to neúplně dokonale zvládl. A samozřejmě, když otevřeme takové ty zahraniční věci, ale mně stačí, jak otevřu dveře někdy v Českém Těšíně a přijde někdo a řekne mi o dalším průšvihu, který se konal někde v církvi, tak je mi jasné, že tady je oblast, kde si musíme dávat pozor. A je tam další věc stanovená. Starší, kteří zastávají dobře svůj úřad, jsou hodní dvojí cti. Dokonce na Slovensku se říká, myslím, dvojctihodný duchovním správcům. Jo? Nevím, je to zvyková věc, takže asi o nic moc hlubokého v ten moment nemusí zrovna jít, ale je fakt, že to stojí za to zvážit. V tom konkrétním místě se jedná nejspíš nejen o čest, ale o plat. Takže ono v podstatě, i to zajištění toho člověka je asi důležité. Takže jsou to věci, se kterým se zbor musí poprat. A zase je moc krásné, že třeba apoštol Pavel na jiném místě říká, a já jsem nezávislý, nechci po vás nic. Někdy vyloženě řekne ano, lidé, kteří spravují věci Božího slova, tak mají být zaplacení a dokonce dvojnásobně, nevím dvojnásobně, od čeho se to má odvíjet, od platu, no těch platů může být různě, ale takhle a jednou řekne, a já nechci nic, já si vydělám na svoje životobytí sám a vy hlavně se starejte o to, co má být v církvi. Je to moc krásné, že tam Bible nám nedává tabulku, kde by bylo řečeno, že třeba Zbyšek Kaleta má něco dostat, ale je tam napsáno, máš tomu svobodu do jisté míry. Ale pozor, je třeba, aby církev se postarala o svoje služebníky, takže to je jednoznačně, tam není co řešit. Ale pokud jsou zajištění jinak, pokud umí šít stany, tak proč ne?
Takže je to tak. Takže dobří starší mají právo na materiální zajištění na svou službu. A je moc fajn, že jsme slyšeli i to, jak má vypadat starší, že se to neodvíjí, jako že to je pro každého, nebo kdo si řekne, kdo se přihlásí na vzborovém zhromáždění, že chce peníze, že je dostane. Prostě je to tak, že ten člověk musí být povolán Bohem i lidmi a potom má možnost někdy za určitých okolností dostat i plat. Hodně se třeba na biblickém školení pracovníků se hodně cituje, a teď zrovna čtu knihu MacArthura o výkladu Nového zákona a takových věcech. Je to zajímavá četba a tam na ty věci jsou vyloženě poukázky, že by člověk měl v téhle oblasti hodně si dávat pozor, aby dal těm lidem, co je potřeba. Takže pokud samozřejmě jsou plně na plný úvazek v církvi. Takže je to moc fajn, že Bible nám dává velikou inspiraci k tomu, abychom v lásce jednali s lidmi, kteří jsou v církvi. Že ty vztahy jsou vždycky, jako když se setkáte s někým starším, máte problém, když máte jiný názor. Ale je to velké umění říct to tak, aby ten člověk to přijal. Já teď už jsem ve věku, když jsem já starší, ale i v době, když jsme byli dorostenci, tak jsem vnímal to, že opravdu, tak já jsem měl výborné vedoucí, jak ve sboru, tak v církvi, tak v křesťanském společenství, tak tam jsem to vnímal velice pozitivně a rád jsem je poslouchal, ale přijde moment, když člověk má opravdu jiný názor, jakože opravdu jiný názor. A to jsem taky prožil, zásadně jiný názor, a pak jsem to vyřešil tak, že jsem s požehnáním odešel. Ale to už je nějaký čas, ale i tam je možnost k tomu, abychom poslouchali Ducha Svatého, kdy máme zůstat, kdy máme se pohádat, kdy se máme usmířit a kdy máme požádat o požehnání a zkusit to nějak jinak. Každopádně ten základní a jednoznačný prostor pro konflikt, který je absolutně legitimní, jsou falešná učení. Pokud je o falešná učení, tam není co řešit. Tam, pokud nejdeme do konfliktu, v podstatě nejsme křesťané. Prostě někdy musíme říct, ano, tohle je přes čáru, tohle je špatné, to je něco, co už nemohu zvládnout. Tady to je jednoznačně napsané. Jestliže někdo učí jinak a nedrží se zdravých slov, Božího slova, to je šestá kapitola, 3. a 5. verš. Které jsou našeho Pána Ježíše Krista a učení, které je v souladu se zbožností, je zaslepený, ničemu nerozumí, ale má chorobný zájem o sporné otázky a slovní potyčky. Z toho vzniká závist, svár, urážky, zlá, podezření, ustavičné třenice mezi lidmi, kteří mají porušenou mysl a jsou zbaveni pravdy a kteří se domnívají, že zbožnost je pramenem zisku. Takovým se vyhni. A pokud jsi ve funkci staršího zboru, tak se musíš pohádat. A nebo když člověk ví, že to tak nemá být a nesmí být, tak má právo, má dokonce povinnost se proti tomu postavit. Nejde jinak. Takže je to jeden ze zdrojů konfliktu v církvi, kterým jsou falešní učiteli a falešné učení. Já se zabývám tou církevní historií docela nějakou dobu, a je zvláštní, kolik fakt kuriózních věcí lidé vymysleli o Bohu. První 200 století, vyloženě názory na to, že prostě bohové jsou dva, jo? To jsou gnostická učení, potom přišel arianismus. A prostě toho bylo mraky toho, co lidé vymysleli, a nebylo to biblické. A tady je popsané toho, že opravdu máme být nehádaví, ale čas od času říct, takhle to nemá být, nebo takhle to nesmí být. Musí to být jinak.
A ne z důvodu, že se musím pohádat, ale z důvodu toho, že to tak opravdu je v písmu. Nedrží se zdravých slov, tedy slov Pána Ježíše. Nedrží se učení, které je v souladu se zbožností. Taky to je otázka třeba nesvatého života, když to řekneme obecně, když někdo opravdu žije špatně. Musíme jít do konfliktu. Jsou lidé, kteří to mávnou rukou a čekají, až to vyhníje. Jo? A ono to potom vyhnívá hodně, hodně špatně. A potom je otázka i toho, té orientace na peníze. Takže z jedné strany apoštol Pavel Timoteu říká, mají nárok na dvojnásobnou odměnu, ale zbožnost není pramenem zisku. Takže jestli někdo hodně zbohatne na evangeliu, může to být, nebo většinou to je, problém. Takže je tam ještě mnoho třeba co říct o těch falešných učitelích, kdybychom se podívali na skutky 20. kapitolu, že tam jednoznačně pán Ježíš dává do úst, myslím Petrovi, ne Pavlovi, taková slova, proto vám dnešního dne dosvědčuji, že jsem čistý od krve všech lidí, neboť jsem nic nezamlčal a oznámil vám celou vůli Boží. A teďko je další slovo, to je skutky 20:26. Potom je napsáno, dávejte pozor na sebe i na celé stádo, v němž vás Duch Svatý ustanovil za strážce, abyste pásli Boží církev, kterou si získal vlastní krví. Já vím, on ví, my to víme taky, i když máme za sebou 2000 roků dějin církve, kde to je už zřejmé. Já vím, že po mém odchodu k vám vejdou draví vlci, kteří nebudou šetřit stádo. Prostě já vím, že přijdou problémy, vím, že to bude náročné. Ale vy dávejte pozor na sebe a paste stádo Boží. Já si myslím, že to je veliký úkol. Možná, nevím, ale to není ani moje jakoby věc, že bych se s tím mohl nebo chtěl nějak chlubit, protože ani není čím, ale mě neskutečně baví, když lidé poslouchají Boží slovo. A já osobně poslední fascinaci takového zastavení Božím slovem jsem prožil dneska ráno. Jsem se připravoval ještě na kázání v Komorní Lhotce, ale když jsem vstal dřív, tak jsem ještě otevřel Bibli, otevřel další věci, které jsem si chtěl prolistovat. Potom jsem pro jistotu zapomněl to talár doma, tak jsem se vracel, tak potom z toho nadbytku času byl nedostatek času, ale každopádně jsem byl naposled fascinován Božím slovem. V podstatě i teď, jak jsme poslouchali, já mám problém, že vlastně vždycky mě to slovo osloví, že bych pokaždé, když otevřu Boží slovo, tak vždycky si říkám, ejhle, to je věc, to je jako kdybych to četl poprvé a četl jsem to už tisíckrát. Fakt stojí to za to a je to krásná věc, že můžeme to Boží slovo podávat a předávat dál. A hodně, hodně mě baví hovořit o Božích věcech i s nevěřícími. To je taková věc, že to mě opravdu naplňuje. Takže je tu taková věc, že apoštol Pavel nám nezastírá, že ty problémy, konflikty a takové nepříjemnosti ve sboru, tlaky, stresy ve sboru budou. Nevím, kdy jste naposled nespali z toho, co bylo ve sboru nebo v církvi, ale já jsem to kdysi, nebo možná bych našel i dřív, nebo neúplně dávno, zažíval, že jsem nespal z toho, co se děje ve sboru, nebo ve sboru v církvi obecně, že jsem vnímal, že se něco děje a vnímal jsem to jako něco, co mě nedá spát. A je zvláštní, že v tom listu apoštola Pavla, nebo v listech apoštola Pavla, je několikrát zmíněna touha po bohatství. A to by nikdy u Božího služebníka nemělo být. Nikdy by to nemělo být, aby motivem pro to, abych sloužil v církvi, mezi náma v té církvi se úplně tak zbohatnout dá, nebo dá těžce, nebo nedá vůbec. Jo? Ale každopádně,
i ta touha je špatná. Jo, i ta touha je špatná. Takže já osobně si myslím, že když apoštol Pavel říká, dávej pozor sám na sebe a na učení, v tom setrvávej, nebo budeš-li to činit, zachráníš sám sebe i ty, kteří tě poslouchají. To je tak velké zaslíbení, tak velká věc, že to stojí za to. Stojí za to někdy prožít nějaké ústrky a problémy. Stojí za to někdy jít do konfliktu a stojí za to někdy nejít do konfliktu. Člověk, když už je starší, tak zvažuje. Je ten konflikt, stojí to za to, abych do toho šel? Někdy opravdu to za to nestojí. A někdy opravdu Pán Bůh řekne, nebo člověk si řekne, tak ne, tak tady už musím zasáhnout. Takže já osobně si přeji, aby to slovo apoštola Pavla, které dal Timoteovi, aby v nás bylo. Aby jsme chtěli, nebo abychom si z jedné strany uvědomili, že nikdy nebyl zlatý věk církve, kdyby bylo všechno v pohodě dlouhodobě. Ne, to není. Nikdy to nebylo tak, že by lidé měli vždycky v církvi měli vždycky absolutní pohodu. Prostě je to jinak. Ale měli bychom potom toužit a všechno dělat proto, abychom zůstávali v pokoji maximálně, aby jsme fungovali na takovém v tom režimu, ano, tak to má být. Ano, jdeme dopředu. Já osobně vnímám, že nemusí se dít třeba v tom, co dělám, a já to nerozlišuju, jestli to je to křesťanské, nekřesťanské, nebo to tělesné, netělesné, protože všude je Bůh a i v mé práci se snažím, aby i tam byl Pán Bůh. Ale rád bych, aby všechno bylo prostoupeno božími věcmi, aby všechno ve všem bylo vidět, že jsem boží dítě. Aby třeba občas se to stane, přiznám se vám, občas se mi to stalo, že třeba můj zákazník řekl, já vím, že jsi křesťan, já vím, že jsi věřící a vím, že bys nikdy tohle a tohle neudělal. Nikdy bys špatně nebo nepodved, že vždycky ti věřím. Dokonce mi řekl jeden můj nevěřící dodavatel, říká, tobě bych svěřil třeba celý svůj majetek a vím, že bys ho nezneužil nebo nevzal. Prostě to jsou takové věci, občas se to objeví, to ne, že bych na každém kroku vám říkali, ty jsi dobrý křesťan. Ne, naopak, je to zřídka kdy, ale stojí to za to. A pro takové momenty, kdy víme, že Pán Bůh si nás používá, stojí za to sloužit Bohu. Takže vám přeju, ať prožíváte krásné dny. Já osobně zase vyznávám, že jsem v církvi, neříkám teď konkrétní církev nebo konkrétní sbor, ale v církvi mezi božími lidmi jsem velice rád. Nikdy neopomenu, když jsem někde v republice, zajít, když se tam píše biblická hodina v tolik, tak tam vstoupím. Většinou udělám trochu povzvíření, to jsem udělal ve Vroclavi a vím, že měli z toho dost, protože byl jsem a tam bylo napsané hodina biblína, tak jsem takhle v obleku přišel a sednul si. A bylo vidět, že to malé společenství, které se tam setkalo v evangelickém kostele, že nevěděli, odkud ten zvláštní, malý, tlustý, šedivý člověk spad. Jo? A teprve potom zjistili, co jsem začal, a potom jsem za měsíc už tam kázal, takže to nebylo tak úplně celé. Ale je to fajn, když můžeme vnímat, že mezi božími dětmi je nám dobře. A vyznávám vám já osobně, že mezi vámi je mi dobře. Že pokud bych někde chtěl být, tak mezi božími lidmi takovými, jak jste vy. Ať vám Pán Bůh řekne. Tak děkujeme za tu zvěst, za to přání, za spousta možná těch příběhů i z toho života, z toho, jak to bratr Zbyšek prožil. Tak děkujeme moc za pozdravy a pozdrav prosím i tam u vás, jestli online na Zoomu nebo face to face, to už nechám na tebe, ale děkujeme, že jsi přišel a
dělili se s Božím slovem s námi. Tak. A my máme možnost teď možná na to reagovat i v těch písních, které budou takový druhý blok těch chvál, takže prosím opět skupinu, která nás bude vést ve chválách. Powiedzieć mam, jest Panie tym, kto życie dał niewytłumaczenie. Jak wiele znaczysz dla mnie, uratowałeś mnie. Ja chcę dać Ci wszystko, każdy dzień Twoje. I mnie wielbić będę każdy dzień. Dla Ciebie pragnę żyć każdy dzień. Chcę za Tobą iść każdy dzień. Tylko z Tobą być. Każdy dzień uczę stać się na Twym słowie i ja modlę się, więcej kocham Ciebie. Przewodnikiem bądź, prowadź w każdym kroku mnie, każdy dzień Twoje i mnie wielbić będę. Każdy dzień dla Ciebie pragnę. Chcę za Tobą iść każdy dzień, chcę tylko z Tobą być. Moim życiem każdy dzień, jest moim życiem każdy dzień, jest moim życiem każdy dzień. Jediný Bůh, první a poslední, nikdy nebyl a nebude více, nikdo jako jsi ty. Ty máš největší moc, ty jsi svrchovaný, nikdy nebyl a nebude více, nikdo jako jsi ty. Jsi největší ve své síle a největší ve své moci. Hrozný jsi ve svém hněvu a největší ve svém milování. Svatý ve všech svých skutcích, moudrý a dokonalý. Nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Jediný Bůh, první a poslední, nikdy nebyl a nebude více, nikdo jako jsi ty. Ty máš největší moc, ty jsi svrchovaný, nikdy nebyl a nebude více, nikdo jako jsi ty. Největší ve své síle a největší ve své moci. Hrozný jsi ve svém hněvu a největší ve svém milování. Svatý ve všech svých skutcích, moudrý a dokonalý. Nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty.
nyní pokloněme se před králem, klekněme před naším stvořitelem. Nyní pokloněme se před králem, klekněme před naším stvořitelem. Vždyť on je náš Bůh a my jsme ovce pastvy jeho, stádem je. Nyní pokloněme se před králem, klekněme před naším stvořitelem. Vždyť on je náš Bůh a my jsme ovce pastvy jeho, stádem je. Tak, moc děkuji za to vedení, za ty chvály. A teď bych prosil o oznámení, taťku, a potom už bych prosil o závěrečné slovo bratra Jurka. Drodzy bratia i siostry, jestem bardzo wdzięczny bratu pastorowi Zbyszkowi za taki poutawy wykład Bożego Słowa. Je to dobre, že to je nagrané, že se to můžeme posluchnout i tak jakoś i přetrovit. Na jednom spotkaniu pastor Bogdan Taska powiedział, že klid je jen na hřbitově. Tam už nie są žádné konflikty, ja, takže je to asi pravda. Co się tylko spotkań dali pan, tak za tydzień się tu spotkamy na konferencji społeczności chrześcijańskiej, by to w ramach biblijnej godziny zeszłego roku nie mogła być, także latośmy są wdzięczni, że będzie, wierzę, że będzie, to znaczy tu o godzinie 16. W przyszłym tygodniu, że kto ogłoszał, je na Karmelu spotkanie do seniorów, a to we środę 2.6, we czwartek 3.6, a w piątek 4.6 od 16 godziny do 19 godziny. Także możecie przywieźć tam tych starszych, skutecznie długo się nie widzieli, a je to zapotrzebowanie. Będzie tam bardzo ciekawy program, tak jeśli mamy kogoś, tak zawieźmy. Naprawdę będzie to dla nich posileniem. Ten ostatni dzień tam będzie i wieczerza pańsko. Co się tylko życia w naszym zborze, to znaczy, że już zaczynają różne zebrania modlitewne w przyszłym tygodniu. Jest próba dechówki we środę o 18 i próba choruje, także dzięki Panu, że se to uwolniuje, a że se będziemy móc znów spotykać. Przy wyjściu tam jeszcze są niektóre egzemplarze idei, możecie zebrać, nie musicie za to płacić, rozdejcie to tym, którzy to jeszcze nie dostali, je tam ciekawe, są tam ciekawe członki. No, chciałbym was jeszcze pozbudzić do modlitw przyczynnych i za misjonarzy, za Monikę, Henryx się teraz nazywa, nie Turuniowa, wiecie, że się wydała, także myślimy na nią w modlitwach. I na, proszę, Henryx, no, można, że to pletym, ale także kto przeczytał,
dali by my chcieli myśleć i na dziecięcą misję, i wiklifową misję w modlitwach. Także to jest wszystko, co chciał ogłosić. Dziękuję za uwagę. Drodzy bracia i siostry, ja mam ze wspomnieni jak z młodszych lat. Mama dziecki, jaka jak szeł, tak prawiła, byj tam wzorem, byj tam światłem. Wierzący człowiek by miał być światłem, dobrym przykładem do otoczenia. Temu, że ludzie na nas mniej więcej się patrzą. Jak był konflikt w naszym kościele, to w pracy ukazowali, no jacy to są wierzący ludzie. A czyli jak Zbyszek no, tu mówił, że te problemy będą, ale jako wierzący ludzie musimy, tym, że my zawarli przymierze, przymierze naśladować Chrystusa. A to był, myślę, wspaniały przykład. No, my w tym dzisiejszym tekście czytali, że apostoł Paweł był do Tymoteusza wielkim przykładem. A tu go cytuję, że lecz ty poszedłeś za moją nauką, za moim sposobem życia, za moimi dążnościami, za moją wiarą, wyrozumiałością, miłością, cierpliwością. Chwali młodego Tymoteusza, że szedł za jego przykładem. Ale w życiu, jeżeli się patrzymy na przykłady jako ludzi, tak dycki nundymy jak sika zadrhel po naszemu kaj po tym my są skłamani. Ale może wspomnę parę przykładów ludzi z Biblii, którzy są do nas wielkim przykładem. Na przykład taki znany Abraham, Izak, ofiarowanie swego jedynego, umiłowanego syna, bo Pan Bóg chciał. No, dla Abrahama to musiał być naprawdę bardzo ciężki, kiedy składał drzewa na kamieniach. W końcu musiał wziąć swego syna, związać, wyciągnąć nóż, by go zabić. Jako ojciec sobie to nie umiem przedstawić, gdybych to miał zrobić. A dla nas je wielkim wzorem posłuszeństwa. Pan Bóg powiedział, dość mi go w ofierze, a on zrobił. Drugi przykład, Job. Job był doskonały i bezpośrednim człowiekiem, który bał się Boga i unikał zła. Job był pobożny w działaniu, był i bogaty, miał właśnie stanąć w obliczu próby, która, myślę, zniszczy każdego. Pozbawiony swego bogactwa, pogardzony przez przyjaciół, cierpiący, zniszczony utratą rodziny,
końcu został wezwany do przeklinania Boga i śmierci. A on oparł się pokusie i oświadczył w głębi swej szlachetnej duszy: wiem, że mój Odkupiciel żyje. To było wspaniałe świadectwo. Job stał się dla nas wzorem nieograniczonej cierpliwości. A po dziś dzień tym, którzy mają wielką cierpliwość, mówimy, że cierpi jak Job, a jest dla nas przykładem naśladowania. Dalszy człowiek, Noe. Czytamy, że sprawiedliwy człowiek, doskonały w swoim wieku, ten, który chodził z Bogiem, stał się głosicielem prawości. Moglibyśmy powiedzieć, że głosił Ewangelię Jezusa Chrystusa, nauczając wiary, pokuty i przyjęcia Ducha Świętego. Ostrzegł, że nieposłuszeństwo jego przesłaniu przyniesie powódź na tych, którzy słyszeli jego głos, ale nie zwracali uwagi na jego słowa. Noe usłuchał Bożego nakazu, by zbudować arkę, aby uniknąć zagłady jemu i jego rodzinie. Był posłuszny instrukcji Boga. 120 lat stawiał łódź, korab. Jest wielkim dla nas wzorem. Mówił jak wszystkich o mężach, może wspomnę jedną, Rut. Kobieta, idealna kobieta. Rut wyczuła, co przeżywa jej teściowa Noemi, która straciła jak męża, tak swoich synów, była pogrążona w smutku, być może czuła ból, rozpaczy i samotności, które właśnie ogarnęły ją duszę. A znamy tą wypowiedź Rut, kiedy było jej zaproponowane, aby została w swoim kraju, ona powiedziała: nie, pójdę tam, gdzie ty, lud twój będzie ludem moim, Bóg twój będzie Bogiem moim. Dzięki oddaniu wyszła za mąż, za Booza, stając się tym samym prababką Dawida, a tym samym przodkiem naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Moglibyśmy tutaj wymieniać dalszych wielkich ludzi. Największym przykładem, ale do naśladowania, jest przykład Jezusa Chrystusa. No wszyscy ci ludzie, gdybyśmy studiowali dosłownie każdą literkę, to zaiste byśmy naszli jakiś mały błąd, gdzie byśmy się skłamali. Ale przykład Jezusa Chrystusa jest dla nas wielkim przykładem. Iść Jego śladami, musimy starać się czynić to, co On czynił, żyć sposobem zgodnie, jaki On żył, jaki On wyznaczył. Dlatego podążajmy za Synem Bożym wszystkimi drogami we wszystkich dziedzinach życia. Aby iść za kimś, naśladować Go, tak Go musimy dobrze znać. I bardzo ważne jest, abyśmy znali. Świat jest pełen ludzi, którzy chcą nam powiedzieć: rób, co mówię. Z pewnościąśmy z takimi ludźmi się spotkali. Ale nie patrz na mnie, co czynię.
Mało jest takich, którzy powiedzą, rób to, co ja. I oczywiście, tylko jeden z całej historii ludzkości był w stanie powiedzieć te właśnie słowa. To był Jezus Chrystus. W historii znajdujemy wiele przykładów dobrych mężczyzn i kobiet, ale nawet i ci najlepsi śmiertelnicy w taki czy inny sposób mają swoje wady. Nikt nie mógł być idealnym wzorem do naśladowania, ani nieomylnym przykładem, by go naśladować, bez względu na to, jak dobre było jego życie, jego intencje. Tylko Chrystus może być naszym idealem, naszą jasną i poranną gwiazdą. Tylko On może powiedzieć bez zastrzeżeń: pójdź za mną, ucz się ode mnie i rób to, co widzisz, jak ja czynię. Pij moją wodę, jedz mój chleb, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Jestem prawym światłem, spójrz na mnie, a będziesz żył. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. To mógł powiedzieć tylko Jezus Chrystus. Cóż za jasne i głośne wyznanie. Coś za pewność i przykład w czasach niepewności i braku przykładu. Także powinniśmy być wdzięczni Bogu, że posłał właśnie na ziemię swego jednorodzonego Syna, aby właśnie nam dał doskonały przykład właściwego życia, dobroci, miłosierdzia i współczucia, aby wszyscy inni ludzie wiedzieli, jak żyć, jak się doskonalić i jak wiedzieć, jak możemy stać się bardziej podobni do Boga. Dążmy tedy za Synem Bożym wszystkimi drogami i wszystkimi dziedzinami życia. Uczyńmy to naszym przykładem i przewodnictwem. Przy każdej okazji zadajmy sobie pytanie, co zrobiłby w tym wypadku Jezus? A następnie powinniśmy działać z większą odwagą, by działać zgodnie z tą odpowiedzią. Musimy podążać za Chrystusem w najlepszych tego słowa znaczeniu. Musimy wykonywać Jego dzieło tak, jak On wykonał swoje zadanie, które dostał od Ojca. Mamy starać się być tacy jak On. Podczas naszej ziemskiej służby nasz Pan wielokrotnie wypowiedział słowa, które były zarówno zaproszeniem, jak i wyzwaniem. Do Piotra i jego brata Andrzeja Chrystus powiedział: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Do bogatego młodzieńca powiedział: idź, sprzedaj, co posiada, a rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, potem przyjdź i naśladuj mnie. A myślę, że Jezus chce i dziś to każdego z nas powiedzieć. Jeśli kto mi służy, niechaj mnie naśladuje. Życzę każdemu, aby Duch Święty dał nam tyle siły, abyśmy naprawdę szli drogą Jezusa Chrystusa, nie zboczyli z Jego drogi, a byli dobrym przykładem naszemu otoczeniu. Niech Pan Bóg nas wzmocni. Amen.